Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Ale máme tady pro vás jednu zásadní novinku a trošku změnu. Dnešní pořad musí být kratší jenom do 21 hodin 30 minut, protože Tomio je pozván do československé nebo české televize, do české televize, aby to stihnul. Takže pojedeme bez přestávky do 21.30 a budeme udělat, rozdělíme to na dvě poloviny, do tři čtvrtě na devět se budeme, budeme bavit tady přes studiu a od tři čtvrtě na devět dáme prostor vám, posluchačům, takže můžete přát už SMSky, protože kdo dřív přijde, ten dřív, ale se říká, to mi vítej a hezký večer ti přeju. Hezký večer, ano, je mi to líto, že to musíme dneska trošku zkrátit, ale 22:30 vystupuju v přímém přenosu v událostech, komentářích. To už se zase týká finanční kompenzací, bude to úplně jiné téma než tady, takže abych stihl ten přejezd od vás odkladná na Kavčí hory, tak budu muset tentokrát dřív. Takže my jsme si tady dali dohromady nějaký, nějaký téma. Ta první téma tam bylo, abychom to, to je ten dopis, který jsme tady probírali už několikrát, který předali signatáři, mezi signatáři patřil Petr Hampl, Stanislav Novotný, Marek Obertel, Marek Obertel a ještě někdo, ještě někdo známý a předali to jak SPD, tak Trikoloře. První otázka. Ozval se pan Václav Klaus na základě toho dopisu tobě, že by se o tom jste se mohli o tom eventuálním nějaké spolupráci spojovat, nebo úplně mlčí, nebo jak to vůbec bylo? Tak já jsem svým způsobem uvítal ten dopis, protože jsem rád, že je tady více lidí, kteří to cítí jako já. A jak víte, tak já už asi rok vyzývám všechny vlastenecky smýšlející voliče a všechny vlastenecké strany, nebo který mají v programu ty podobné vlastenecké myšlenky, tak aby podpořili tu největší vlasteneckou stranu, která právě i po krajských volbách, které byly loni v říjnu, tak se ukázalo, že SPD je jedinou stranou, která má, má možnost nebo reálně překračuje 5%. Vlasteneckou stranu. Ano, vlasteneckou. Takže to určili voliči, to není o Okamurovi, i voliči to vyhodnotili v posledních volbách, teďka, které byly v říjnu do krajských, že vlastně jediná SPD má šanci překročit 5%. A proto, proto právě já už téměř rok opakuju tu výzvu, protože jsem si toho vědom a jsem si vědomý té odpovědnosti a mám tu ambici, abychom všichni zatáli za jeden pro vás, protože teď se blíží ty nejdůležitější sněmovní volby a je nutné, aby ani jeden vlastnický hlas nepropadl. A vidíte, že dochází na moje slova, já už tady o tom mluvím rok a já jsem to upozorňoval na tu takzvanou DONTovu metodu, to je ta přepočítávací metoda pro sněmovní volby která právě jednoznačně preferuje strany s lepším volebním výsledkem. Proto se také, to je ten důvod, proč se tady vytvořily ty dvě umělé koalice, uh, Piráti s nutím STAN a také ODS TOP 09 a KDU ČSL. Obě dvě, ty stran, obě dvě, ty koalice řekly, že hned po volbách se rozpadnou. A oni už se hádají. A i založí, než... no to je jiná věc, ale Obě dvě ty koalice řekly, že se hned po volbách rozpadnou a vytvoří si vlastní poslanecké kluby. Takže je to jenom účelové, účelové dvě koalice, mm. aby právě díky nebo díky té DONTOVY metodě přepočítavací, tak, aby získali co nejvíce mandátů. Mm. Protože kdyby kandidovali samostatně, tak získají méně mandátů. Na druhou stranu je tam to riziko, že když jsou to dvě strany, tak musí překročit 10%, a když jsou tři, tak musí překročit 15%. Právě proto já říkám, pro, pro ty klíčové sněmovní volby, Nesmí nám vlastenicky smýšlejícím občanům a nám vlastencům, nesmí propadnout ani jeden hlas. Protože každý hlas, který propadne, tak e, díky nebo kvůli té Dontovi metodě automaticky posilujete Piráty a posilujete ods v podstatě. Jakýkoliv hlas, co propadne ve sněmovní volbách, posilujete ods Piráty a Andreje Babiše. E, ten, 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 kdo dá hlas vlastně straně, která nemá šanci, nemá reálnou šanci překročit 5%. E, a ty já to říkám s plnou vážností a je to prozba i na všechny, na vás. Chci vás prostě o to poprosit. Když jsou to krajské komunální volby, tam je ta závažnost jiná, jinak se to tam, jsou tam, i jinak se tam, ten volební systém je tam taky jiný, protože proto tady vznikají ty koalice pro krajské volby, které, které vlastně se pojmenují jenom pro ty volby, ani tam není to kvórum 10% nebo 15%. V případě Koalice, tam je ten systém jiný, ukrajinských a, a komunálních voleb. Ale tady u těch sněmovních je to skutečně, ten systém je jedinečný, je jenom pro prostě sněmovní volby, a jednoznačně je důležitý, aby nepropadl ani jeden hlas pro, pro stranu, která reálně nemá šanci přes 5%. Proto já už, já právě říkám a snažím se už rok stmelit ty vlastnecké, vlastnecky smýšlející občany pod tu hlavičku SPD a opakovaně vyzývám, aby nás podpořili, protože to jsou klíčové volby. Vrátím se k odpovědi na tvoji otázku. Trikolorání Václav Klaus Mladší spolupracovat nechce chtějí, to, chtějí bohužel příštit tu vlasteneckou scénu a důkazem je toho bohužel i to, co řekl ve sněmovně 22. prosince přímo na mikrofon v rámci takzvaného daňového balíčku, takže to vůbec nesouvisející věc. A jak asi i posluchači ví, tak řekl o SPD paušálně, že SPD je banda kriminálníků. Já jsem to vůbec nepochopil, proč to Václav Klaus mladší o nás říká veřejně na mikrofon ve sněmovně. My nemáme v SPD, my nemáme v poslaneckém klubu ani jinde. My nemáme ani jednoho, ani stíhaného člověka. My nemáme ani jednoho obviněného člověka. My nemáme ani jednoho odsouzeného člověka. A já si myslím, že je to strašně zoufalý, že je to, že je to úplně, jsou to zoufalý vyjádření, protože proč, proč mě někdo a nás hlavně, nás SPD je 540 tisíc občanů, to v, v, volilo SPD, v SPD je nás 6 tisíc. A paušálně pa říct o půl milionu lidí a, a o 6 tisíc členech, že je to banda kriminálníků, přitom jsme nikomu nikdy nic neudělali a nemáme žádného kriminálníka mezi sebou, a jak říkám, ani nikoho stíhaného, obviněného, souzaného, tak to je teda, jako, je to problém. A my uh, přesto říkáme, že v této situaci je potřeba, aby, aby si získali důvěru znova naší, protože samozřejmě z Peďáků se to strašně dotklo i našich voličů, proč o nich někdo tohleto říká, když my máme slušný pracující lidi, a já vůbec nechápu, proč Václav Koufmačí, ona řekl, že SPD je banda kriminálníků. Já to nechápu. Já jsem teda upřímně nechápal ani, proč o mě celý lonský rok říkal, že jsem japonský obchodník a takhle mě urážel. A on to řekl ještě hůř, obchodníček. No, aha, tak už řekl japonský obchodníček a opakovaně to o mě říká. Přitom nejenom, že mám maminku z Moravy, ale za druhé, já ty narážky na to, že mám tatínkovi azijský vzhled. Tak já myslím, že je to úplný dno, tyhle ty narážky, protože já bych si nikdy by mě nenapadlo hodnotit vzhled Václava Klausa Mladšího, protože ten člověk za to taky nemůže. Taky nemůže ale, jako já nemůžu ale. za to, že mám tatínka z Japonska, hmm. ale maminku mám z Moravy, že jo. A já myslím, že to jsou vyjádření, které prostě, který prostě rozhodně nepřidávají na vzájemné důvěře. Ale ono to není jenom no. o té důvěře, ono to je taky o tom, já jsem si srovnával, už jsem o tom hovořil. A je to škoda. A já říkám, že je to škoda. Ano, škoda no. to je, ale no. já jsem si srovnával programy a prohlášení. A vzal jsem si o, o něch vašich deset nejzásadnějších bodů a srovnal jsem je s vyjádřeními a s programovým prohlášením hmm. uh, Trikolory. Oni teď, na rozdíl od toho, co Václav Klaus mladší, stejně jako jeho otec, tvrdil delší dobu, že vystoupení z Evropské unie by bylo dětinské. Ano, ty to říkal tak, ještě loni. Ještě, ještě v loni. Ano. Tak teď si to dali do programu vystoupení z Evropské unie. Účelově, ne, oni si dali referendum jenom, Ne vystoupení. No, ale... v referendum, hmm. ano. Ale účelově, aby nás natahali lidi. Přesto jsem koukal na preference, zatímco... SPD se pohybuje kolem 12, tak u... 12%? Ano, 12%, tak u Trikolory jsem viděl 1,6 a u druhého 1,8, maximálně okolo 2%. Tak, takže, aby se Trikolora, aby se SPD spojovalo a žádalo o Trikoloru, když má naprosto rozdílný program, tak je nelogické a spíš bych, bych viděl jako logické, že by se Trikolora obrátila na vás s tím, že pozmění tedy ty své programové prohlášení, ale to se neděje. Tak v tomhle tom máš určitě pravdu, protože, protože samozřejmě v tom máš pravdu, nicméně znova chci říct, že já bych rád stmedl ty vlastence. Já bych rád, aby jsme táli za jeden pro vás, kdyby se mě na to upřímně řečil nezeptal, tak já bych se ani k kolóze nevyjadřoval, protože pro mě je důležitý prosazovat program ve sněmovně naše zákony, naši my máme, my jsme teďka za poslední jenom tři čtvrtě roku podali více než 100 legislativních návrhů na finanční pomoc zaměstnancům, živnostníkům, malým českým předním firmám, invalidům, seniorům, pracujícím matkám samoživitelkám nebo rodičům samoživitelům, jsou to i otcové. A takže já se plně soustředím na prostě pozitivní program a soustředím se na to, abych bojoval za lepší životy lidí. A opravdu nemám čas ani zájem bojovat s Václavem Klauzem, mladším a trikolorou, protože, helejte, uh, já se, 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 se prostě na tuto úroveň nechci snižovat, tím mám na mysli tu úroveň, že budu někoho urážet. Jo, jak, hmm. jo, a lidi, kteří mě uráží, naráží na můj vzhled. Jako jo, nebo uráží přes půl milionu voličů SPD tím, že ona nás řeknou, že jsme banda kriminálníků. Já si myslím, že je to úplně, že, že, to nezasluhuje žádný, žádný komentář. Já potřebuji táhnout republiku nahoru, já, my, my, chceme uspět co nejvíc ve volbách do sněmovny. My se nebudeme, já mám takový přísloví, přištěkají a karavana jede dál. A my jsme samozřejmě ta karavana SPD, a prostě vždycky bude někdo, kdo, kdo nám bude na nás čekat a tohle, ale já vám můžu zaručit, já vám můžu zaručit všemi posluchačům Svobodného rádia, že my půjdeme jako vždycky za programem, pro nás je důležité prosadit váš, prosadit váš program. Ale ještě bych chtěl dodat, takže já bych byl rád, abychom, mám tu ambici, zastřešit všechny vlastence, protože, jak už jsem vysvětlil v těch sněmovních volbách, je to úplně klíčový, a bude se hrát tady o to, zda ty dvě koalice tzv. demobloku získají 101 nebo ne v té sněmovně. A asi všichni rozumíme tomu, co by to bylo za katastrofu. Protože zároveň, jak vznikla koalice Pirátů a hnutí stan, tak představili program a v tom programu je mimo jiné, že budou prosazovat migrační politiku Evropské unie, to znamená migraci do České republiky, ano. a budou prosazovat přijetí eura. A mají tam i další věci, ale já bych zmínil hlavně tyto dvě. To samé prosazuje ovšem i koalice ODS, KDU, ČSL a, a TOP 09. Ostatně Miroslav Kalousek k té koalici řekl teďka před týdnem, tato koalice přispěje k přijetí eura v České republice. A samozřejmě ODS k tomu, k tomu souhlasně mlčela hmm. no a KDU ČSL s tím souhlasí. To samé víme, jak, jak například poslankyně KDU ČSL paní Šojdrová prosazuje při jejím přijímání muslimských migrantů do České republiky, konkrétně ze Sýrie. A taky si pamatujeme, jak poslanec TOP 09 Dominik Ferry řekl a přímo i napsal písemně teda, takže je to dohledatelné, že Česká republika by mohla přijít přijmout 4 tisíce migrantů. 4 000. Takže to, co nám tady hrozí, tak je skutečně destrukce úplně u České republiky, destrukce naší svobody a suverenity, a to zhrozí, když bude místo jedničku získat tato stran, tyto dvě koalice. A to nebezpečí tady je reálně, si řekněme, protože ten zbytek, který se dostane do sněmovny, nebo ti ostatní, tak dostane se hnutí. Ano, dostane se SPD, ale jedná se o to, z kolika procenty se dostaneme. Tak, tak. A teď je důležité, aby my jsme měli tu stojedničku. My nemáme s ano nic společného, ale důležité je, aby s námi museli jednat ostatní, aby, aby my jsme byli tím jazyčkem na miscevách, tím pádem nepůjdou prosazovat nějaké věci, které by byly v rozporu s naším programem a budeme moci částečně prosazovat svůj progr pro program Dobré konstelaci a kdy se to podaří. To, to, to znamená, tady jsem krátce přiblížil tu vážnou situace, proč je strašně důležitý těch mluvní voleb, aby ani jeden hlas nepropadl pro strany, které jsou pod 5%. Byť To není, že by si tady hřál svůj políčivčku, proto jsem tomu věnoval nevím, už tomu o tom mluvím 10 minut, abych vysvětlil ten princip té volby do sněmovny, že je, to fakt, jako, že je to fakt závažná věc a ten volební systém v podstatě nedává prostor těm stranám pod 5% u těchto voleb. A co se týče trikolory, já bych chtěl, já bych hrozně rád bych chtěl, aby i členové a voliči trikolory, aby se, aby, já, já jim prostě nabízím, aby nás podpořili, my rádi si s nimi popovídáme taky, protože já cítím tu plnou odpovědnost nad tím, a dokážu se předníst přes, přes veškerý tyhle ty útoky, který na mě vede Václav Klaus mladší a úplně zbytečně, tak, e, tak e, pro mě je důležitá ta budoucnost České republiky. Takže e, pro mě je důležitý, aby se týče toho předsedy Trikolory, tak aby si získal zpátky naši důvěru, pakliže chce o něčem jednat, protože takhle nás jako opravdu zprostě a hrubě Ale Dlouhodobě. To dlouhodobě, to už je přeci jenom za hranou. Jo. A, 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 samozřejmě ale, kdyby ostatní strikolory, protože oni tam mají nějaké členy, nevím kolik, mají tam, mají tam určitě taky fajn lidi nějaký, to, jo, já, já to dopodrobně neznám, takže určitě, určitě jim otvíráme taky naši náruč, jako, aby jsme se mohli bavit o spolupráci. A... nikoli v do okolici. No, koalice, koalice nejde stejně, protože to by muselo být 10% koalice. Jo, a samozřejmě, když nějaká strana má preferenci 1,5% reálně, a tak vlastně, vlastně oni nemůžou, jako ten, že jo, v prostě mluvní volby, každá, koalice, každá strana koalice musí nabídnout minimálně 5%, že, že do toho svazku. Protože když je jedna strana, tak musíte překročit 5% hranici. Ano. Když jsou dvě strany, tak musíte mít více než 10%. Když jsou tři koaliční strany, tak Každá 15%. koaliční strana má 5%. Jo, je to znamená, každá koaliční strana, aby to mělo smysl, tak musí nabídnout minimálně potenciál 5%. Takže logicky, když trikolora má průzkumech 1,5%, tak to nemůže být koalice v žádném případě. Ale to, o čem se můžeme bavit, že podpoří do voleb SPD, jako její členové a trikolory, Prostě tak je ta matematika nastavená. To, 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 to budeme rádi a budeme o tom rádi jednat. A pak třeba až budou komunální volby, to budou ty další volby, no tak uh, tam je zase možnost se zase pobavit o další věcech, že se uh, to, že, jo, že třeba uh, městě, kde má někoho zajímavý ta strana, to už nemluvím konkrétně o trikoloře, uh, tak, uh, tak, uh, tak, se můžeme dohodnout. Uh, a, a my tam třeba nemáme nějakého viditelného, člověka, tak, mů, tak, tam může být l, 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 tak tam může lídr za jejich stranu a doplnit to našimi lidmi. Tam, kde zase my jsme silnější, tak tam bude... Tam už tak, jednat, ale tady do, do a tak dále. Dálních, a tak dále jo? Takže, tady totiž přichází ještě jeden, jeden faktor do hry, že třeba konkrétně já osobně, kdyby byl Václav Klaus mladší na kandidáce společně se SPD, tak já bych Václavu Klausovi Hlas dát nemohl. Tím pádem bych nemohl dát hlas ani SPD. Což ti rozumím. A tohle je dost častá připomínka. A to ti rozumím a máš úplnou pravdu, protože k tomu jsme se ještě nedostali, že je to i programový problém. jo? Protože ty sněmovní volby, na rozdíl od programů pro krajské volby a pro komunální volby, tak toto jsou, ty sněmovní volby jsou o celostátních velkých tématech. A samozřejmě, když krátce si řekneme, ale už, to, už, jsme to tady probírali, jaký jsou programový rozdíly mezi SPD a Trikolorou, tak je tam několik zcela zásadních rozdílů. Například Trikolora odmítá referendum a odmítá přímou demokracii. To znamená, jak, jak, může být v koalici nebo být společná kandidáce někdo, kdo říká, že nesouhlasí s referendem přímou volbou a odvolatelností politiku a jejich hmotnou odpovědností. Hmm. To je jeden z klíčových bodů čes programu. Tak chápu to, protože tam je nějaká minulost, tak jako samozřejmě těžko žádat na nich, aby chtěli ho hmotnou odpovědnost politiku, ale my z toho prostě ustupovat nechceme. Druhým programovým rozdílem je, že jak víme, Václav Klaus mladší strikoli řekl, že chce zrušit přímou volbu prezidenta. No tak to je úplně proti přesvědčení SPD a našeho nutí SPD. My naopak chceme zavádět přímou volbu a chybí nám tam ještě ta odvolatelnost. To znamená, my naopak jsme rádi, že je přímá volba prezidenta, že má i ten poslední občan České republiky v úvozovkách poslední, má vliv vliv na to, kdo bude prezidentem, to je přeci hrozně fajn. A, a, nemusí se dělat nějaký ty čachry, co se dělali vždycky u prezidentské volby v minulosti. Tak tohle to my opravdu, opravdu nechceme jako SPD, my chceme, aby byla přímá volba. Další rozdíl mezi SPD a Trikolorou je přeci ten, že Trikolora Václav už mladší říkal, že vystoupení z Evropské unie je dětinské. A opakoval to, dlouho to prosazovali, teďka trošku mě zarazilo, že je toto kam vítr, tam plášť, že teďka svůj program poupravili, když viděli, že že že, že neúspěli v krajských volbách, tak já myslím, že já bych k tomu asi už není nic nedodával. Prostě někdo je originál a někdo je kopie a každý si musí vybrat. Když je to za stejnou cenu jednoho hlasu, tak už si každý musí vybrat, jestli to je originál, který o tom, kdy, kdy, kdy my o tom mluvíme pořád a neměníme svoje názory. A hlavně jsme součástí také Evropské vlastenské frakce spolu s Matem Salvínem a Marin Le Pen, Rakouskými svobodnými a dalšími západevropskými velkými stranami. To znamená, my tyhle témata prosazujeme jako SPD, je prosazujeme společně v naší evropské vlastenské frakci s našimi europoslanci, Ivanem Davidem a, a, a Hinkem Vlaškem. To znamená, my jsme v tomhle opravdu dál a naopak bychom potřebovali, aby toto téma jsme posilovali právě společně s Matem Salvínem, s Marin Lepenovou, s našimi přáteli, s mými přáteli a s našimi kolegy. Ostatně objevují se i na našich akcích, jezdí sem do Prahy, vystupují i Heart Wilders, že jo? taky náš kolega z frakce. Takže samozřejmě, tohleto téma, my na něm pracujeme dlouhodobě už v Evropě, takže bychom rádi v tomhle tématu posilovali a myslím, že jsme v tom úplně autentický už léta. Dalším rozdílem mezi Tricolorou a SPD je to, že Václav Klaus řekl, že chce zrušit minimální mzdu. A to je úplně katastrofální návrh, protože zrušení minimální no. mzdy znamená příliv migrantů do České republiky. Protože v okamžiku, že se zruší minimální mzda tak, jak navrhuje, a asociálně musím říct, Václav Klaus to je úplně katastrofální návrh, tak vlastně ty vlastně ty fabriky, různý ty fabriky na průmyslových zónách, ty montovny a tak dále. Zahraničních vlastníků. Ano, zahraniční vlastníků. Tak oni řeknou, helejte, českýmu dělníkovi tátovi od rodiny řeknou, podívej se, no tak my ti tady dáme 10 tisíc plat, nebo 14 tisíc, to je teďka minimálním za 14 tisíc 600, teď se malinko zvyhlá, my ti dáme 15 tisíc. A ber nebo neber, protože když to nevezmeš tu práci, tak my si vezmeme Rumuna nebo Bulhara. A ušetříme na tom. A ušetříme na tom. Protože, Rumuna, protože Rumun, Rumunsko a Bulharsko je taky v Evropské unii, hmm. no takže nepotřebují pracovní povolení. Jako jo. oni tady budou bydlet na ubytovně, vidíte, jak je kolem těch ubytoven bordel, co no, na ne. Plzeňsku mimochodem, ale hlavně jim to na ty ubytovně stačí ty peníze. Ale táto od rodiny ne, takže to je úplně katastrofální návrh trikolory, který podsekne mzdy českým, českým občanům v dělnických profesích, v manuálních profesích, podsekne jim normálně mzdy. No, a ještě to způsobí příliv migrantů do České republiky. A tyhle ty návrhy, a sociální typu, že zrušíme minimální mzdu, no tak to je taky rozpor mezi programem trikolory a, a SPD, protože my tady jsme pro pracující lidi a, a my chceme, aby naši lidi, i, když jsou, i, i v případě lidí, že jsou v manuální profesí, že mají nižší příjmy, tak aby měli důstojný platy, chci, aby neměli žebrácký platy na úkor nad národní korporací a prostě jako já s tímhletým, s tímhletým programem Trikolory nemůžu souhlasit. Ano, to je ve větších bude, no, to jako, no. Bude. Například... A, a, v neposlední řadě ještě řeknu jeden programový bod, to, to taky, to bylo teďka, je to měsíc a půl zpátky, ve sněmovně se hlasovalo o návrhu zákona z pera SPD, který nám prošel, pozor, nám to prošlo, a to je, to připravila naše poslankyně SPD Monika Jarošová, a prošlo to, a je to zpřísnění sankcí za týrání zvířat. No. Takže už to prošlo. Jo? A a poslanci Tricolory proto nehlasovali. Oni proto nehlasovali, takže oni podporují týrání zvířat. Hmm. Jim to vyhovuje vlastně. A zcela vědomě proto nehlasovali. A uh, oni, jsou, oni jsou jenom tři přeběhlíci, hmm. takže na jejich počtu hlasů uh, naštěstí nezáleží. A uh, díky tomu, že nás podpořili, že je to samozřejmě rozumný návrh, náš SPD a podpořili nás poslanci jiných stran, tak tento návrh zákona SPD prošel a zpřísněnou se, se, sankce za, za týraní zvířat. Takže vidíte, že i v takových, řekl bych, věcech, jako je zpřísňování trestů za týrání zvířat, to znamená psů, koček, jo, jako, jo, mluvím o psech, o kočkách a o domácích zvířatech a tak dále, tak, tak vlastně je ten s tou rozpor. Protože oni, já prostě nevím, protože jako ten, kdo se neumí chovat ke, ke zvířatům a, a není prostě a schvaluje týrání zvířat a neumí s postavit, jako nezlobte se na mě, já mám zvířata strašně rád a mám rád psy, mám rád kočky, mám rád prostě všechny, kdy to jsou tvorové, který za nic nemůžou, se tady narodili prostě, oni, oni se narodili a teďka jak oni k tomu přijdou, posadně mít tváře já mám prostě strašně rád zvířata a... No, jako je to otázkou, že bylo nějaký přísloví, kdo nemá rád zvířata, nemá rád lidi, no ale já myslím, že na tom přísloví opravdu něco je, jo, protože před ty zvířata fakt za to nemůžu, já se na to nemůžu dívat, když to vždycky na mě vyskočí nějaký záběr, jak prostě lidi týrají psa no. nebo kočku, to je přeci úplně. Ale oni týrají dokonce i koně. No, ale je, to je otřesný no. úplně, jo. Ale abychom to, no. on třeba Václav Klaus se taky posadil, je postavil proti vašemu návrhu, když jste prosazovali minimální důchod 15 000 pro důchodce. No. Tak on to považuje za nešťastné a je proti tomu. No, jako tady je problém totiž to, že vidíte, že tady prostě je moc rozdílů. Prostě, prostě je to, typická ODS 90. Ano, let. Ano, přesně jo, a to tak. se tam nezapře. Jo, tam se nezapře prostě, prostě to jako tam se prostě ne, tam se nezapře ta, tyhle ty názory a my prostě SPD je. My nejsme asociální hnutí. My jsme naopak hnutí, který je tady... My máme slovo slušný a pracující člověk na prvním místě. Slušní jsou invalidé důchodci, slušný je každý člověk, co prostě, co prostě dodržuje pravidla a tak dále. Plus samozřejmě jsme tady i pro pracující lidi. Takže my jsme tady pro každého slušného člověka, ať pracuje nebo ne, to znamená, ať je to, ať je to prokazatelný invalida, ať je to, ať je to důchodce, který má svoje odpracováno. To je prostě, to, ať je to student, ať je to prostě dítě, který chodí do školy. My jsme tady pro tyhle ty lidi. A prostě SPD a naši voliči se můžou plně spolehnout na SPD v tomto, že tento program uh, budeme prosazovat, když jsme neslevili, ale když mi to začne říkat zrušení minimální mzdy a že, uh, a že schvaluje důchody 80 tisíc, co tady má řada lidí, hlavně invalidní důchody jsou nízký, no nezlobte se na mě. Jako, to je doslova zprostě, na tohle to nezlobte se na mě. Ja, ja, jako, my máme mezi voliči mají invalidní důchodce, uh, i v mladším věku pozor. Jo, jo, třeba já jsem byl na akci, to je asi roka půl, a byl jsem v jednom sanatoriu, kde byl kluk, který si jako dělal stavební dělníka. Čech to byl normálně, bylo mu asi 21 a měl pát a zranil si pát, na jim mozíku. No víc ten měl ten, ten dostával, no, to bylo, nevím, teď jsem zapomněl, to bylo za 7-8 tisíc, měl, že se mu to způsobilo, přišel k tomu úrazu v hrozně mladém věku, mm -hmm. při práci, to, že jo, jako, a mh, ještě, že má rodiče, ale co se stane až rodiče, prostě, jako, a to, to je jenom jeden z mnoha tisíců osudů, no, no. kde ty důchody jsou třeba 10, 8 tisíc, 12 tisíc. Jako přeci to není možný, že prostě tady jsou nepřizpůsobiví, třeba takzvaní, a ty tady mají horentní dávky. A teď v krizi se jim ty dávky vůbec nesnížily. Normální lidi přichází o práci, jako přichází o zaměstnání, o no. to, že zadlužují se, protože nemají na splátky. A tady nepřizpůsobiví mají pořád stejné dávky, mimochodem. Ten náš zákon z pera SPD, který připravila poslanky SPD Lucie Šafránková, už tam tam zase půl roku leží ve sněmovně, prošel nám prvním čtením. Čekáme na druhý čtení pořád. Vláda, vládní koalice hnutí ANO, ČSSD a KSČM to pořád odkládá ten náš zákon. Já si nima pořád mluvím, pořád nám to prostě odkládají, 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 tak my máme jenom 19 poslanců z 200. No a teďka budou říjnu volby. Já už začínám mít obavy, že ten náš zákon na ukončení zneužívání dávno nepřizpůsobivými, že snad ještě neprojde, nebo neprojde co? Jako jo, jako to znamená, to znamená, znova říkám, potřebujeme každý hlas ve volbách do sněmovny a prostě my vždycky budeme na straně slušných lidí a budeme to tvrdě na další závažný téma. Piráti už se dali slyšet, a podporovaný jsou právě tím debilblokem, že by chtěli prosadit do zákona korespondenční hlasování. My na příkladu Spojených států a posledních voleb ve Spojených státech vidíme, jaké podvody šílené se tam dělaly s těmi korespondenčními hlasy. Ono tady mezi náma řečeno, tady cinklé volby jsou taky ne v takovém rozměru jako v těch Spojených státech, ale zajímalo by mě, jak se k tomu, k těm korespondenčním hlasování bude stavět, a se to bude projednávat SPD? Tak my, hnutí SPD, nesouhlasí se zavedením korespondenčního hlasování. Takže poslanci budou eventuálně hlasovat všichni proti. No jasně, a já to, a já to samozřejmě, už jsem to říkal v minulosti, ale já teďka aktualizuju situaci. Ten, ta jedna z těch koalicí, ODS, TOP 09 a KDU ČSL, si se sbírala 40 podpisů, já nevím, kolik jich dohromady je, ODS 25, Topka asi 6 nebo 7, KDU to, to, má 10, 35, no, tak jim to vychází na 40. Proč mu 40, ne? 40 potřebujou, 40. jo. 40. Ano, ano, ano. A potřebují dvě pětiny, dvě pětiny <tějí> počtu poslanců, což je 40. A zároveň i s podporou Pirátů a Stanu, ty to chtějí taky, a budou teďka vyvolají mimořádnou schůzi pro to, aby byl přijat zákon o korespondenčním hlasování. Takže už Česká televize se zaktivizovala a už začíná vyvíjet tlak na nás, u kterých ví, že nesouhlasíme. A jaký myslíte pořád, že o tom dělá reportáž? No to byste se divil. Reportéři Ano, reportéři ČT. Takže já vůbec nechápu, proč reportéři ČT, což má být investigativní pořad, tak, tak, aktivisticky, přestože to není nic investigativního, tak, tak, samozřejmě už dělají politický aktivismus a oni ho dělají pořád. No a vyvíjí na mě a, a, a taky, jo, a že, že chtějí, aby bylo korespondenční hlasování. No tak jiným problémem je, že hnutí ano ho původně chtělo taky. Proto oni ho mají totiž ve vládním prohlášení. Ve vládním prohlášení této vlády, to znamená Hnutí ANO, ČSSD mm -hmm. s podporou KSČM, je zavedení korespondenčního oh, hlasování. Tak. E, takže oni to tam mají. Takže SPD je jedinou jedinou stranou, jedinou stranou v parlamentu, který je proti korespondenčním hlasování. Ale e, zase mám trošku pozitivní zprávu, protože Hnutí ANO se to během volební období trošku rozleželo v hlavě, se totiž ukázalo, víte? To je taky problém, jo, protože si všimněte, jak SPD má promyšlený program a my vlastně neměníme ten program. My, my, my si za ním pořád stojíme celou dobu celou kamera v politice, tak říkám to samý a jenom s tím, že dochází na moje slova postupně, ať je to migrace, islám, ať je to přímá volba prezidenta, jo, a exekuce a další témata, že prostě jsou to, se ukazuje, že jsou to skutečně ty palačivý témata, kterými se potom snažíme řešit. A e, no, takže ale hnutí ano, si to teďka rozmyslelo, protože vidí, že vlastně ta korespondenční volba by jim neprospěla a teď se staví proti hnutí ANO. Což je důležitý, ano, to je důležitý, protože tím pádem hlasy, když nebudou mít ten tzv. demoblok, nebude mít hlasy ANO a SPD, tak to vlastně neprohlasujou. Jo? A... No tak... takhle, kdyby tam s ním našel ještě ČSSD a KSČM, tak to prohlasujou. No, uh, my, uh, my, uh, my a ANO máme téměř 100. Že jo? A já si myslím, že KS... KH... 90... já si myslím, že KHČ v současné situaci nemám informaci, ale podle mě taky budou přemýšlet, že minimálně se zdrží podle mě. protože taky jim to podle mě nevyhovuje. Jo, takže já si myslím, že to právě nemá z tohle šanci. Nevím, já nevím, jaký je stanovisko KS. Ale tuhle tu vládu oni podpořili s tím letím programem. Ale mám takový dojem, že ten čas jim teďka jim to nehraje taky do noty, to korespondenční hlasování. Takže já myslím, že to odhadou celkem dobře, že asi nebudou proaktivně pro to hlasovat. Tak bych to typoval, ale, ale nevím. Ale hlasovali, dá se to vůbec ještě stěhnout do, do těch říjnových voleb. Dá, protože jestli tam ten zákon leží, no, tak, <laughs> uh, tak legislativní proces jako takový trvá co celé 11 měsíců, ale no. to je proces od ministerstva. Že to je ministerstvo připomínkový řízení na ministerstvu, no, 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 pak si no, no. takhle. Oni, když to dají jako mimořádná schůza, vloží si to ne do sněmovny, tak ten proces se samozřejmě urychlí a dá se to ještě teďka jakž tak stihnout, jo. Kdy bude ta schůze, mimochodem? No, od, od sebrání podpisů musí být zvolána, tuším, do deseti dnů. E, příští týden má normálně ale s tím na, na pořadu, ne? Má, ale musí se tam vložit tím pádem. Aha. No, musí se tam musí tam vložit, že v den, kdy už je jiná schůze, tak se vloží ještě jedna schůze, mm -hmm. ta se proberá, a pak se pokračuje ta původní. Jo, jo, jo. jo, to se nakombinuje, jo, ale. Uh, takže uh, takže m -m, se týče korespondenčního hlasování, my to nepodporujeme a je to z toho důvodou, protože SPD podporuje transparentní volby. SPD chce transparentní volby. My chceme, aby občané, my naopak chceme zvyšovat důvěru občanů ve volbách. A když se podíváte na druhé kolo rakouských prezidentských voleb, to jsou teď ty poslední volby, že jo, prezidentský, to je, jo. Tady v Evropě. Ano, ano, no tak v Rakousku, že jo. No tak se muselo druhé kolo prezidentský vole v Rakousku, teď to, který byl naposledy, tak se muselo opakovat právě z důvodu problému s korespondenční volbou. A teď se podívejte, co probíhá v USA, kde je opravdu, jako to je úplně, jako řekl bych, image USA, kterou si USA samo vytvářelo, že je etalonem demokracie, já myslím, že ta imidž je, image je absol absolutně pryč, tak mm. ne, že bych tu imidž měl, ale e, jako nebo, že bych jí důvěřoval, ty imidži, ale e, protože víme, co američani předvádějí tady prostě na Blízkém východě v Severní Africe. A všude No a důsledkem je samozřejmě ta migrační vlna, že to, že to tam všechno rozvrátili hlava ne hlava. Prostě export americké demokracie do zahraničí vidíme, že jo. Že to není, že to není vhodná forma. To znamená, e, takže my připolo na to, jaký jsou, tam, jaký jsou tam, čachry možný, že tam není ta autenticita, že se to dá spochybňovat, tak my v žádném případě se zavedení korespondenční volby nesouhlasíme, protože se ukazuje, že i v těch západních zemích, těch západních zemích, i v těch bohatších zemích, než je Česká republika, tak to prostě nejsou schopní zvládnout tu volbu. Takže proč bychom ji zaváděli tady, tohle to nemá smysl. A občané, kteří žijou v zahraničí, tak mohou volit, to bych je poznamenal rád. Mm. Mohou volit už současnosti a mohou volit na českých zastupitelských úřadech. Korespondenční hlasování je, že lidi nechodí k volbám a posílají tam dopisy, v podstatě něco podobného. Ano, ano. A tam se stávalo, jak to bylo popsané v těch amerických volbách, že tam dokonce hlasovali 30 nebo 50 let mrtvých lidí. Mm. Takže, takže já jsem četl takový krásný vtip. Že Abraham Lincoln poblahopřál no. Bidenovi s tím, tak jsem vás volil a ono to vyšlo. No. No. <laughs> Jdeme dál. Před časem se s velkým humbukem oznámilo, oznámil no. to pan minister vnitra Hamáček, že nám sem s tou covidovou vlnou přijde pomoci celkem 300 amerických vojenských zdravotníků. No. Ve sdělovacích prostředcích se objevilo, že jich přišlo prvních 27 nebo 28 a pak, pak to utichlo, uniklo. Sem, já jsem se o tom bavil s našimi posluchači a dostal jsem informaci o tom, že tady jsou a že je jich stovka v Brdech, stovka v Jincích, stovka ve Staré Boleslavi. Na češ, na tvůj poput, Přiznávám, mi volal místo předseda Braného vý... výbor pro obranu. výboru pro obranu, teda to je výbor pro obranu, pan Radovan, Vých, tím toho zdravím a děkuju. A upřesnil mi, jak to vlastně všechno bylo. Tak, jestli máš ty informace, tak to řekni, jak to vlastně, já bych to potom doplnil těmi podrobnostmi, které jsem dneska slyšel. No tak, o, já to řeknu jednoduše, tak tady za, takový zahraniční vojáci tady nejsou. Byl to humbok. Ano, žádní, žádní takový zahraniční vojáci tady v současné době nejsou. Jo, takže nevím, odkud to, odkud to přišlo. Věřte mi, že to sledujeme. A e, Radek Vých, Radovan Vých, mimochodem přeju všechno nejlepší k svátku, že dneska má svátek Radovan. Jo, takže pane Výchu, všechno nejlepší, že nás, nás posloucháte. Poslouchá, no, ale já vím, že posluchači mi tady hostem, jako náš kolega se z SPD. To znamená, já jsem, já jsem našemu poslanci Radovanu Výchovi, který, jak víte, tak je, tak je celoživotní voják. Že jo? Takže je to odborní oslov, je to jediný voják vlastně v poslanecké sněmovně dokonce takže má kompletní přehled. To pro... bývalý voják. No, tak teď je poslanec, jo, takže, takže bývalý voják a je to plukovník, jo. a pracoval léta na generálním štábu, takže všechny informace má, má tam kontakty, ty lidi zná, protože s nima, s nima léta pracoval, takže samozřejmě on to sleduje, je místo předseda výboru pro obranu a věřte mi, že to sledujeme a v případě, že by tady bylo, byl kdokoliv nějací američtí vojáci, nějakým způsobem, který, který prostě s ním nesouhlasíme, nebo by tady neměli být, tak to je první člověk, který mi to okamžitě řekne a uh, on ti to ostatně taky volal, že jo, já jsem mu řekl a ti zavolal, a ti zavolá, mi to byti... jste, já to právě teďka řeknu. No, no. Takže, prosím vás, to, byl to Humbu, který zavinil, jakýsi jsi pan náměstek na ministru obrany Havránek, mm -hmm. který je známý tím, že to je Evrohujer až do otvoru, kde nesvítí sluníčko. <laughs> A ten jsem opravdu prosadil, že jsem bylo pozváno o něch 300, 300 zdravotníků. Přijelo jich těch 28, ale protože se zjistilo, že nemají ani certifikáty na to, že jsou zdravotníci, že by nemohli poskytovat zdravotní péči, za druhý se zjistilo, že při zdravotní péči s českými občany by potřebovali se s nimi domluvit, to taky neuměli. Takže těhle těch 28 amerických, a nebyla to armáda, prosím, ale to je velice důležité, byli to zdravotníci, tak v z Národní gardy. To, to nebyli vojáci, to byla Národní garda. Takže ty, sám ten, ten jejich náčelník, ten velitel tady prohlásil, jak mi sdělil Radovan Vých, že nachodili po poloprázdné Praze desítky mil. Konalo se nespočet banketů a, a večeří a akcí za veřejné peníze za, za peníze ní, České republiky. Za, za peníze nás na ano, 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 ano. jo? A zjistilo se, že sem vůbec nemají tady co dělat, protože nemají žádné certifikáty pověření a nemají ani <laughs> doklady o tom, že jsou zavodníci. A tak v tichosti odjeli. Takže žádných zbytek do 300 jsem nepřijel. Tyhle už jsou dávno pryč, udělali si tady za naše peníze, díky panu v náměstku Havránkovi, si udělali dovolenou. No, dobře, ještě upřesním, kvůli komu to je. Jo, ale ono to samozřejmě, to upřesní, že se to já nevím, já jenom říkám ta fakta, která jsem se doviděl dneska od Radovaná Radovana Vícha. Takže to všechno byl jenom takový humbuk, plásnutí do vody, ale nás, daňové poplatníky, to stálo tolik peněz, že ani nevíme kolik. No a abychom si řekli, kdo za to může. Tak. tak já připomenu, že se o příjezdu těch až 300 uh, bojáků na NATO no, se hlasovalo ve sněmovně. Aha, no. A připomíním si to hlasování, které bylo v druhé polovině lonského roku. Jediní poslanci SPD hlasovali proti. Jediní poslanci SPD hlasovali proti. A navrhoval proti. to kdo? Bylo to navrhová vláda, to je vládní ne, návrh. Konkrétně osoba by vlády. No, Metnár. Metnar metnár. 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 jako ministr obrany Metnar metnár metnár metnár. zahnutí ano, ne, ne, ne. a byl to návrh vlády. Hnutí ano, či SSD s podporou KSČM. Já se opravdu těm komunistům divím, že takové věci navrhují pořád. Komunisti jsme pozvali na americký vojáky. No jasně, jo, jako jo. Ale A v to, to. to byla. To byla no, ale tak jako ta, garda. To není. Ta... Národní garda. To co to, to, to jsem to říkal, to bylo. Národní garda není součástí sil NATO. Tak ale. Ani nebyli to vojáci. Byla to národní garda. Ano, ale já za nás říkám, že my tady nechceme ani žádný na, cizí gardy, ani. <laughs> ani ano. nechceme tady uh, žádnou, žádnou cizí armádu. A vzpomeňte si, jenom malinko připomnu, já vím, že tě událostí od té doby už se událo hodně, jediný SPD hlasovalo proti, protože my jsme řekli, že jsme proti přítomnosti jakýkoliv ozbrojený sil na území České republiky. Cizích, cizích. Ano. Ano. A vzpomeňte si, jak některý ta sluníčkářský média, některý politici z jiných stran začali lhát a útočit na mě a na SPD že prý jsme proti tomu, proti příjezdu zdravotníků, vojenských zdravotníků, který nám tady budou pomáhat při koronaviru. Já jsem říkal, že je to nesmysl, neříkejte nesmysl, jsem říkal. Jaký, jaký zdravotníci? Co to je, co to je za nesmysl? Jako všechno ukázalo se, že jsme měli pravdu, že to bylo celý nesmysl. Jako a byla to jenom zkouška na to, co Český parlament zkousne ve stávajícím složení, hmm, aby tady v dalším, v dalším sledu mohla být třeba americká základna v Mošnově, o které už v loni mimochodem veřejně mluvila a prosazuje jí místo předseda ODS Aleksandr Vondra tak, a, současný, současný, europoslanec a bývalý ministr obrany. A mluvil o tom doslova na na, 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 tý, na sjezdu ka, ODS o tom hovořil. Ano, na ano, ODS. ano, a nejenom na sjezdu ODS, já jsem s ním byl na konferenci, jako já jsem byl s ním na mezinárodní konferenci o zbrojení, a Alexandr Vondra ho posadili vedle mě. Hmm. Z druhé strany posadili uh, předsedu stanu Stanu Rakušana. Chudáka. A, a alexandr Vondra vedle mě to ještě zopakoval na mikrofon. Hmm. A tam, byli, tam byl americký velyslanec, americký vojenský přidělenec. Tam seděl před náma v sále uh, a další lidi. A ještě tam zopakoval, že si myslí, že by bylo dobré, aby byla hmm. americká základna mošnově. A já pak jsem dostal slovo já po něm. Tak jsem okamžitě na mikrofon se proč tomu vymezil samozřejmě, protože tohle jsem nemohl, já jsem měl připravený svoje vystoupení, ale, ale tohle se muselo komentovat, že s tím nesouhlasím, teda, že to teda jako, že s tím SP nesouhlasí. Tak tam na mě koukali, protože tam prostě jsou všichni, všichni prostě by tady chtěli americký vojáky a jsou prostě, jsou prostě pro ně Evropská unie a co řekne Brusel a Washington, tak prostě se tam klanějí všichni. Jako a jsem řekl, že ne, že to takhle nejde, že my jsme proti. Ale já vám říkám, to totiž byl pokus na to už, a já to velice dobře vím, znova říkám, to hlasování u ty přítomnosti až 300 vojáků EU, či na to bylo v tom. Ano, ano. Vojáků EU, vojáci EU, ještě jako zemí EU. Takhle to přesně znělo to hlasování. A ze zemí EU nebo NATO, to, takhle to bylo. Ze zemí EU nebo NATO, tak. tak. A, a byl to pokus, co všechno už si můžou postupně dovolit vůči nám. Hmm. Byl to pokus, byl to lakmusový papírek z toho NATO právě a z Bruselu, co všechno český parlament a česká veřejnost je ochotná zkousnout. A samozřejmě věřte mi, že následně tady bude snaha o tu americkou základnu. Bude. No A, a my to odmítáme samozřejmě. Jestliže tohleto odmluví místo předseda ODS, no který teďka ještě, mimochodem, už nutí ano jedná s odskou o případné vládě interně, to jenom vám trošku pootevřu, možná nejzajímavější informace, jako co jsme si dneska řekli, je to interně, už spolu mluví, jestli by, než, jestli by po volbách nedali dohromady vládu. E, takže mimochodem i ta trojkolice ODS, KDU, ČSL a Topka, to je celý habadura jenom i na jejich voliče, mm, protože ODS se chce trhnout a jít, jít do vlády s Adem stejně potom. Sama. Sama, ano, sama, proto taky řekli, že se hned, ale to řekli i Piráti se Stanem, taky řekli, že ta koalice hned po volbách, že, si, že se to rozpadne a každý si udělá svůj poslanecký klub. Takže oni chtějí jenom nabrat díky ty koalici, díky tomu přepočítávacímu kocientu množství poslanců a pak to chtějí hnedka rozpustit. A ODS dokonce chce jít, uh, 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 už jednají o tom, aby mohli být spolu ve vládě. To znamená, znova říkám, jako to, že Andrej Babiš je ochotný připustit vládu ze sprofanovanou ODS. Já tady prostě jejich politici rozkradli prostě 90. letech. Úplně. No tak i dneska. Vždyť si vemte, že teď probíhá soud z politiky ODS, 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 ČSSD a dokonce je tam jeden politik KSČM. Je to rob Severozápad. Je to, jo, je to Karlovarským a Ústeckým kraji, to je to rozkrádání těch miliardových dotací uh, v tom programu ROP Severozápad. A těmto politikům ODS, ČSSD a KSČM hrozí, dneska, teď probíhá ten soud, že jo, v současné době, tak jim hrozí až 16 let vězení. Už to proběhlo i média, 16 let, představte si za rozkládačky. A takovouhle stranu, kde, kde prostě, která má spolu s ČSSD nejvíc máslo na hlavě, tak prostě Andrej Babiš je ochotný ji vzít do vlády. To znamená, to znamená jenom protože, protože jsou to zase kšefty jo? zájemný. To znamená, je to další důvod, abych to uzavřel, proč, prosím, prosím, ne, prosím, netříštěme hlasy do voleb do sněmovny. Já vás o to prosím, pojďme společně vlastenci, prostě já vás prosím o podporu, protože znova říkám, jakýkoliv hlas, který propadne straně pod 5%, tak přepočítavacím kvocientu posiluje Piráty, ODS a Andrej Babiše. To znamená, teď pro ty sněmovní volby se musíme stmelit a musíme jít prostě pod jednou hlavičkou, protože jinak hrozí, že dostane 101 ten demoblok a, a nebo prostě vznikne varianta ano ODS a to my přeci vůbec nechceme. To znamená z toho, co jste tady říkal, tak působit na lidi aby nevolili ODS, protože o jakmile se dostane do vládní koalice ODS, no, spíš tak být. pan Vondra bude první, který bude prosazovat americkou základnu Mošnově. Tak, ale... A nejenom jednu, ale dokonce už, už jsem zasechl informace, že by se líbili jim tři. No, tak... V Jincích a v Brdech. No, ano. Takže ano, ale... pokud ODS dostane tolik, aby dali s ANO Dohromady 101, tak tady máme no já bych, to, já bych to spíš viděl jinak. Já bych vás spíše spíš důležitý podpořit SPD. SPD to, ano, aby ano. vlastně jsme netříštili ty vlastnenské hlasy. Ano, to ano. je nejdůležitější, jo. Protože v okamžiku, že my už jsme v minulém volebním období, už jsme byli vlastně jazíčkem na místce. Že to byla prostě bez nás nešla udělat konstelace, přesto v podstatě dost dobře, jo. A takže i teď v podstatě v některých věcích jsme brzdou určitou, byť jsme opoziční strana, Prostě, když se třeba zrovna rozhádají oni tam z KSČM a z ČSSD, tak ano, musí jednat s náma. A my samozřejmě zabrzíme ty věci. Takže my bychom potřebovali minimálně stejný, ne aspoň o něco lepší výsledek, než jsme měli v poslední volbách. Já bych si tak představoval minimálně 15%, byste měli mít. No to by bylo samozřejmě ideální, tak my jsme měli 10,64. Hmm. Teď nám ty některé průzkumy říká se, že to máme kolem 12. Ano, kolem 12. Takže takže, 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 doufám, že to tak bude. A... A to by samozřejmě zaručovalo to, nebo je tam už velká pravděpodobnost, že by bez SPD už by s náma prostě museli jednat, i kdyby jako, i kdyby jako varianta, kdy se rozádají, tak prostě by museli přijít za náma, mm -hmm. my máme příležitost, nebo už možnost dát stopku, ale jak se rozčíští, uh, ale jak se hlasy na vlastenecké scéně a bude nám chybět jeden, dva mandáty, uh, jako se to stalo v předlonských volbách do Evropského mm -hmm. parlamentu, kdy vlastně nám těsně uteklo, Třetí mandát europoslance, protože vlastně řekl bych ty ty vlastnické strany s vlastnickým programem nám vzali těch pár desetin a zrovna těch pár desetin nám scházelo ke třetímu mandátu a ten třetí mandát, jestli si pamatujete dobře, tak dostala Top 09. No. Top 09 a Stán ho dostala koalice. Což teda já si myslím, že to je prostě katastrofální, protože jestli to, že že prostě my vlastenci se neumíme prostě jakoby spojit pod tou, pod tou nejsilnější vlastenskou stranu. A tím, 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 že někdo prostě, stil, uh, že, že, prostě nedokážeme to zkousnout, takže vlastně necháme, že má top 09, Kalousko a top 09 o mandát navíc, no tak to si myslím, že je dost jako smutná naše vizitka a proto vás chci znova poprosit, aby třeba nemusíte mít rádi o Kamuru, ale máte třeba rádi Ivana Davida, jako máte rádi třeba Hinka Blaška nebo někoho dalšího, a, který je v SPD, nebo Jardu Foldinu, který je u nás, nebo prostě SPD není jenom Okamura, máme další osobnosti a takže takže to takhle je a musíme prostě musíme se spojit, no musíme, musíme tánout za jeden pro vás. Máme no. tři na devět, ano. tak začneme otázkama, ano. aby jsme ne, posluchače neo, neošidili, takže teď už můžete volat, ví, co jste volali předtím, tak jsem to vzít nemohl, protože ještě nebyl na to čas. Takže teďka to bude. Tak já mám první, první otázku. Se to tady ne... Dobrý večer do studia všem posluchačům. Mám dotaz. Myslíte si, že Babiš zmizel ze zase... Počkejte tak nejdřív mu telefon, protože asi předpokládám, že vím, kdo volá. Tak mu telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyším. Tady je Pavel Zavířová A já bych se vás chtěl zeptat, pana Okamru, jestli tak neuvažoval, že by mohl ještě více přitvrdit v otázce referenda o vystupení z Evropské unie. Že by například mohl jít do sněmovních snímov, snímov, voleb s takovou myšlenkou, že pokud by neprosadili ten zákon o obecném referendu, takže by v takovém případě okamžitě aktivovali článek 50 o vystoupení z Evropské unie. Protože mám za to, že k aktivací článku 50 není třeba senátu ani referendum, takže si by takhle nechtěli přitvrdit. Tak, uh, zpro... Těmře, poslouchejte uh, uh, o to Tak, tak proto abychom mohli vystoupit z Evropské unie, tak to musíme, uh, buď by to musel odhlasovat parlament, dneska v České republice, to znamená, je to na, uh, je to na sněmovně a na senátu, anebo bychom tady museli mít zákon o referendu. A hnutí SPD bych rád připomněl, že my jsme už navrhli ve sněmovně hlasování o referendu o vystoupení z Evropské unie 14krát. I znovu bych jenom zdůraznil to číslo. My, jako SPD, jsme už navrhli 14krát se hlasovalo na základě našeho návrhu o bodu referendum o vystoupení z Evropské unie. A 14krát nám to bylo zamítnuto. A uh, musím říci, že že. Samozřejmě, v té snaze budeme pokračovat, ale mimochodem Václav Klaus Mláčí to nenavrhl ani jednou ve sněmovně, jestli si pamatuju dobře. A jako... Při posledním hlasování nehlasoval pro, ale zdržel se. Jo, tak, tak to já už si nepamatuju, no tak vidíte, to je ještě o to skandálnější. Ale já jsem jenom chtěl říct, že tak ostatně, jestli zákon o referendu žádný zákon o referendu Trikolora nepodala do sněmovny. Celou dobu tam leží zákon SPD, ale oni žádný nepodali, že jo? Takže, takže pochopitelně se ani o jejich návrhu nemohl hlasovat, že jo? Takže jenom chci říct a ten návrh o referendu, znova říkám, nám tam, nám tam celou dobu blokují ty ostatní strany, ale chtěl jsem říct, že že, takže, takže tady na tom taky vidíte, že to je to české přísloví, ne slova, ale činy. Jo? jo takže něco jsou ústní proklamace, něco je skutečná práce je a skuteční návrhy. Ale, takže my jsme to už 14krát, no a protože se blíží už volby do sněmovny další, který budou, který budou v říjnu, v první polovině října, tak mám dojem, že už to asi nemá smysl navrhovat po 15, když ta sněmovna má stále stejné složení a hold to už musí rozhodnout volby, musí rozhodnout voliči, voliči rozhodnou, kolik procent hlasů má mít SPD a jakou bude mít pozici a samozřejmě to téma budeme razit dál. Tady máme od Michala z Moravy, jestli ptá, jestli, to je dlouhé, tak já to zkrátím, jestli náhodou nezmizel ze seznamu členů Aspen Institutu Andrej Babiš, protože by mu to mohlo uškodit ve volbách. Ale to jeho to kamura nemůže nějak odpovědět. Že jo? Pravda je ta, že zmizel. Jo? To, je, to je pravda. Hmm. Takže jdeme, jdeme na další dotaz. Eh, jenom zdravím vás a vám. Lámám... No, zmizel, ale byl tam. Cože, byl tam, byl ano, tam. Ano, to je potřeba já, já jsem si, prosím pěkně, no, to ten. Je hodně, taky. ten, ten když tam byl, on tam byl i Hamáček a byl no, tam je. i a Vojtěch a byl tam i Havlíček ano. a oni někteří zmizeli, ale já mám urožený ten původní, co tam byli, jo. Takže i s, i s fotkou Andreje Babišenice no. byla fotka potom celý. Jdeme dál. Tráv, zdravím vás a vám, aspoň, pane Rokavuva. Aspoň víte, v jakém jsme prostředí ve sněmovně. No. <laughs> no, no, to je jako vlastně vlastně člověk. Člověk je v členu Martin no. Olbritovi a se reše. No, ale podívej se, podívej se, kým ký je tam člověk oplupený. Prostě tam a pak se nedivte, že oni říkají, že když někdo vlastně smýšlí, tak ještě jste za extremistů tam. Ano, a je tam Pekarová no, je, a další no. z, z toho z Pirátů, jich je tam hodně, no, jen, je to tak. teď na tu otázku. Přeji vám Okamuro a SPD přeji útok. úspěch. Líbí se i to o karavině, chtěl jsem to také použít. Přál bych si, aby jsme vyhráli a nemuseli si nějak bránit proti rozpolcení politických hyen, jako to bylo při vítězství pana Paroubka. Jenom doufám, že volby nebudou opakováním dle manuálu volev USA, píše Václav Odrážka tak taky doufám, děkuji za ty dotazy a, a znovu bych vás chtěl poprosit o spolupráci, protože my, potře my bychom potřebovali mít co největší zastoupení ve volebních komisích. Jo? A my tu výzvu na ty volební komise budeme dávat někdy na jaře, ale... Ale my bychom potřebovali prostě obsadit co nejvíce míst ve volební komisii. Našimi Ideální by bylo všechny. Všechny, nejlépe všechny, to je asi 13 tisíc, myslím, mm -hmm. těch volební komisí. Je to placené, teď se to ještě zvyšovalo, pro, uh, takže to není zdarma, takže budeme strašně rádi, když uh, jakýkoliv uh, prostě voliče z příbuzní a tak dále, když se přihlásíte do volební komisí a tam se samozřejmě krásně můžeme pohlídat to počítání našich hlasů. Tak, máme tady telefonát, dobrý večer, teď už můžeme... Dobrý večer, protože se mě dneska stále vypadávalo rádio, takže jsem zaslechla jenom kousek. A zaslechla jsem hlavně, když pan na Tomiho Kamura hovořil o zvířatech. Já bych já rád, aby se se představila, písa... prosím vás. Já jsem iniciovala dopis. Já bych rád, pana... aby se se představila. Tady Jana, je zvyk, Jana, Jana, tak Jana. vždycky, paní Jano, já když začnete oblova. volat, představte se, nebo vás budu vypínat. My totiž tady já to máme takovic. ÚZUS... Že se každý představí. Dobře, já to dělám nakonec, ale omlouvám se. Jenom jsem chtěla říct, že jsem písemně interpelovala já, mm. pana ministra, když byl Jurečka, mm. aby teda s tím něco udělal. Odvolávala jsem se teda na zákon o tom, že nesmí být zvýšené týrání a tak dále. Jasně. A on mě odpověděl, já jsem chtěla, aby se likvidoval halal, přece to bestiální. Souhlasím, A on mě řekl, že musí, že jsou tam výjimky pro církve. Prosím pěkně, mm -hmm. utrpení zvířat. Je v souladu s církví, a co pak my tu máme církev, která Halal jako povoluje, snad ne. Může pan Otomio Okamura iniciovat tady tohle, aby se to do toho zákona dostalo a Halal, aby odsud zmizel? Děkuji uh, hezký večer. Tak, děkuji. Děkuji, paní Jano, já vám na to hned odpovím. No, tak tady přesně vidíte politiku KDU, ČSL, politiku lidovců. Ona totiž vláda konkrétně ministerstvo zemědělství, udělilo výjimku na porážky halal. Je to s plným vědomím hnutí Ano Andreje Babiše, protože to už je, je to záležitost, kterou jsme řešili v minulém volebním období a to byla koalice ještě hnutí Ano, ČSSD a KDU ČSL, proto byl ministrem zemědělství Jurečka z KDU ČSL, dnešní předseda Lidovců. A tu výjimku, přestože už je tam jiný minister v zemědělství, je tam minister zemědělství Toman, tak, uh, přes, tak, to, tak to výjimku dál drží opět nutí, ano, ČSSD, dneska je to s KSČM. A bohužel, my jsme opoziční strana, já už jsem na ně taky apeloval, aby tu výjimku zrušili, a přesně tak, jak vy jste říkala, tyto důvody oni uvádí. Takže oni jdou na ruku, jdou tady islámu, oni jdou na ruku muslimům v tomhle Je to prostě týrání zvířat, já bych chtěl zrušit porážky halal na území České republiky, no tak. Ono kdekoliv mi to připadá nepřijatelný, ale tady na to máme vliv. A oni to prostě zrušit nechtějí. No až bude SPD součástí vládné vládní konstelace, no tak pak, ne, pak to nebrání tomu, aby jsme tu výjimku zrušili samozřejmě. No takže je to jenom další důvod k tomu, proč bychom potřebovali jako mít, mít, mít víc těch hlasů, aby jsme posílili ve sněmovně. Je to jedna z mnoha věcí, kterou bychom mohli nezměnit. Takže já to doplním. V roce 2004 tehdejší sněmovna na nátlak židovské diaspory povolila zákonem košer porážky. Košer porážka je totéž, co u farabských uh, zemích halal. A protože tady je Praha druhým nejvýznamnějším světovým centrem židovstva po Tel, Tel Avivu, tak samozřejmě to vláda povolila. Potom tady ještě nebylo o muslimech ani zmínky v roce 2004. Potom, když jsem začali spát se muslimové, tak oni nemůžou halal zakázat, protože by zároveň stejný druh porážky, který zaživa potříznout, aby to cejtili ty zvířata, že umírají, tak dělají i halal, jak, ho košer, tak halal. Takže proto ta výjimka. No. Protože oni proti těm, ty židovské diaspoře, ta vláda jít zkrátka nesmí a nedovolí. No a důležitý je si ale dodat, že v řadě západních zemí je to zakázáno. Například Dánsko, jestli si pamatuju dobře, ale je jich víc těch zemí, kde je to zakázáno tyto porážky. To znamená, znova zdůraznuju, když bude SPD u vlády, tak se samozřejmě my zasadíme o to, aby jsme, protože vidíte, že to v jiných západních zemích jde. Ale tam Jenom nej... u nás... Tam. U nás ta vláda je jaká je v tomhle složení hnutí ano, ČSSD, SSD, KŠ, ale potřeba vyměnit. Tam, ano, to je pravda. Hmm. Ale tam nemají tak, tak, tak velikou sílu ta židovská diaspora. No to chápu, který... ale, ta, ale ta, síla, pojďte se, silnýho protivníka máte do té míry, dokud mu budete ustupovat. Do té míry, do jaké míry mu budete ustupovat. To prostě je pravda. A pak, když někdo hájí vlastní zájmy a má tady vlastní zemědělské podniky, jako třeba Andrej Babiš, no tak mu to samozřejmě vyhovuje, aby tady ty výjimky byly. No a to je prostě problém. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Alena Jižní Morava. Zdravím vás oba dva a chtěla bych se zeptat pana Okamury. V poslední době jsem četla nějaký článeček, myslím, že to bylo na internetu, že všechny strany ve, sněmově, ve sněmovně mimo SPD, teda souhlasí s tím, abychom přijali euro. Takže pravděpodobně v příštím volebním období by se to euro přijalo. Tak bych byla ráda, kdyby pan Okamura, protože lidi vysvětlil lidem, proč je to nevýhodný pro nás to euro, protože lidi říkají, co tak s něma mluvím, tak ale na Slovensku to mají. A Slovsku no, tak tam spokoliv. je to právě, no tak tam právě spokojení vůbec nejsou. <laughs> tam je to přesně no, naopak. tak ale oni to, neví. to neví. Tak ne, ví to, ví to. Zása, Zásadní věci, proč ne, já vám to těch, vysvětlím. Pani Aleno, poslouchejte no? Uh, po, po, odpověď o rádiu, prosím, ano? Já vám to vysvětlím, ano, děkuji. Jo. Tak, uh, tak, uh, nejdřív bych se dostal k té první otá k té první části. Ano, protože teď právě v lednu Postupně zveřejňují ty strany už svoje volební programy. Takže Piráti a Hnutí Stán, to jsou ti starostové nezávislí, ta jejich koalice, jak už jsem říkal, tak zveřejnili program a chtějí, když to schrnu, ty, ty různé věty jejich košatý, tak chtějí přijímat euro a chtějí přijímat migranty, protože oni chtějí podporovat migrační politiku EU. Tak pak je ta koalice ODS, KDU, ČSL a TOP 09. Opět chtějí přijímat euro. Znova říkám, pan Miroslav Kalousek to veřejně okomentoval před dvěma týdny, kdy řekl: Tato koalice přispěje k přijetí eura v České republice. A předseda ODS Fiala jsou vlastně mlčí u toho, a e, samozřejmě KDU ČSL víme, že chce přijmout eurolidovci. E, no prostě je to ta koalice a mají společný program. Tak, pak tady máme Andreje Babiše, který. Říkal na rovinu dříve, že chce přijímat euro, a teď to změnil na větu, kterou taky řekl nedávno: to si, to si vyguhujte na internetu hnedka, to kolik je to měsíc zpátky, to řekl, že by chtěl přijmout euro, až v EU proběhne reforma. Ovšem, neupřesnil, co myslí tou reformou. Prostě si nechal úplně otevřený vrátka, prostě když mu lidi dají hlasy a bude u vlády a nebude mít koaličního partnera, který mu v tom bude bránit, tak samozřejmě přijme euro. Že jo, protože on potřebuje dotace z Evropské unie a potřebuje odkývat všechno, co mu v Evropské unii řeknou, jinak oni mu stopnou dotace a ještě ho budou prudit. Že jo, jo. To znamená, no a pak tam máme ČSSD, který takto otevřeně ČSSD říká, že chce přijmout euro a dokonce předseda ČSSD Jan Hmáček řekl, že islám že islám je přínosný pro historii lidstva. Takže on dokonce proaktivně, on dokonce proaktivně vychvaluje islám a podporuje migraci. Takže to je ještě úplně šílená záležitost sama o sobě. A, a, mluví o tom, že by měl být evropský superstát a máče uh, má ČSSD přímo v programu, že je pro prosazování multikulturní Evropy. Takže to je už úplně, jako to je úplně to, snad není možný ani se chci, chci říct, jo, to je při konec České republiky úplně. No a KSČM tam je stanovisko nejasné, jsem zjistil, protože jsou ve vládě se stranami, které podporují euro a Evropskou unii, jak víme, tak i hlasují podivně, tady prostě se, tady je prostě pobyt vojáků na to a oni prostě jako, jako jako se nedokážou vyjádřit v rámci toho, že se chtějí zalíbit v té koalici. Takže těžko říct, jako jo, tam je to úplně celý podivný. A zvlášť, když si vzpomenuji, jak Kateřina Konečná, jediná europoslankyně za KSČM, když byla se mnou v české televizi, je to asi dva roky nebo tři roky, ve stejném pořadu byla, to bylo myslím ta 90. ČT, bylo to od 8 hodin večer na ČT 24, tak tam vychvalovala Evropskou unii a, já jsem, a tam i tehdejší europoslanec Svoboda z KDU ČS, který tam byl s námi, tam byla konečná, ten svoboda z KDU ČSL, tak ten už se nedostal znovu do Europarlamentu, ale ten, tenkrát byl europoslancem a já jsem tam byl. Tak ten jí řekl o přestávce, to jste mě překvapila, paní kolegyně, že, že, jsme na stejné vlně a že takhle chválíte Evropskou mm. unii. Jo, protože ona, jak tam dostala v tom minulém volebním období, už si tam zvykla, dostala ten horední plat, tak, tak se jí tam zalíbilo samozřejmě v Evropské unii, už prostě zapomněla na své voliče, takže já jsem se tam ocitl jako jediný, kdo byl euroskeptik. Takže když prostě vrcholní představitelé KSČM tak to hovoří, no tak to je prostě, no, tak já nevím, no tak jestli to její voličům líbí, asi moc ne, když koukám na ty preference. Má... A, a teďka to je to euro. To znamená, skutečně to reálně hrozí že bude to euro v České republice v příštím období. A opět, co k tomu vede, aby nebylo přijeto euro? SPD potřebuje mít co nejlepší výsledek, aby jsme byli jazíčkem na mychcevách. Nemáme k tomu daleko. Znova říká, máme to spočítané. My jsme měli 10,64%, jsme měli v posledních sněmovních volbách. A máme to spočítané, že když budeme mezi 12-15%, a tak by jsme A je to reálný, reálný, když nás podpoří, když nás podpoří uh, lidé, kteří uvažují o SPD, kteří, k, kteří nám ty hlasy dali a vezmou svoje přátelé, rodiny, tak je to reálný, scénář. Tak uh, budeme tím jaříčky na místce vách, protože si neumím představit, že by třeba Andrej Babiš jednal z TOP 09, že by uh, s lidovcem ano, ano, protože ty jsou servilní, takže ty už s ním ve vládě byli, ale s Pirátama to asi nepůjde, Andrej Babiš, protože se tam už se moc rozádali. Uh, to znamená vlastně v podstatě to SPD, když když prostě bude jazíčkem na mistřevách a budeme mít třeba, my, má, my jsme měli 22 poslanců, když třeba bude 25, 26, tak skutečně to v tom počtu může být zásadní a vlastně bez nás se to tam nehne v podstatě, protože... Uh, to není jenom o tom, jestli s někým máte 101, ale je to taky o tom, kdo spolu mluví a kdo spolu není schopný mluvit. A to je potřeba do toho, do, do té povolební mapy samozřejmě počítat. jo. Jo, a teď je, víme, kdo s kým mluví a kdo není, s kým nemluví, a kdo je schopný finálně mluvit a kdo není mluvit. To v plus minus víme, že jo? Já tý sněmovně jsem, jsem jako každý den interně a prostě jsem v kuluárech, že jo, jako a prostě slyším, to se u mnoha jednání zákulišní, to znamená. Takže skutečně jenom říkám, že když, se, když my vlastenci, vlastenský smýšlící volič, nebude příštět hlasy, jo, a, a jestli vás můžu poprosit znova a přijdeme k volbám, a skutečně se ty hlasy nakoncentrují do SPD, jako těch vlastenských smýšlejících občanů, tak tak skutečně myslím, že, se, že máme reálnou šanci, abychom zabránili tomuto. No a jenom už stručně, protože už vidím, že tady jsou další dotazy, co je plusem, minusem eura přijetí. No tak, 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 jako samozřejmě, asi tím třeba zásadním mínusem toho, aby když bychom měli přijímat euro je, že se budeme spodíle, spolupodílet za dluhy států, které jsou v eurozóně. Je jo, což je teda děsivá věc, protože si vemte, že například Itálie, Řecko a Španělsko, hlavně Itálie, Řecko, Itálie, Španělsko, obrovské země, obrovské země s obrovským nosím vlatl, 60 milionů, tak tak oni, oni v podstatě už jsou ve fázi, že už jim nikdo nechce půjčit. To jsou vlastně státy, které by normálně zkrachovaly už, kdyby, kdyby nedržela eurozóna uměle, uměle je nedotovala, takže my bychom se měli spolu podílet na jejich dluzích. No to je přeci šílený. Vzpomeňte, jak chtěla, jak chtěla Evropská unie na Slovensku aby se podílelo na sanaci dluhu Řecka. Přitom v Řecku měli třikrát tak vyšší důchody než... A mzdy. A, a mzdy než na Slovensku. A Slováci úplně zoufalí. Mm. To je prostě úplně šílené. To je přeci šílený scénář. Že, že, máte sanovat dluh země, která má třikrát vyšší platy, abyste jí udrželi ty její platy. Přitom sám ve vlastní zemi máte třikrát míň. No to jsou scénáře. No to mi... Jako nezlobte se na mě, ale už jenom... Tohleto chování prostě té Evropské unie a zemí eurozóny je přeci úplně šílená záležitost to znamená, to je třeba jedno z velkých negativ, jo, že se spolu podílíme na dluzích zemí, na které, ale nemáme žádný vliv reálně. Žádný vliv na ně nemáme. My to nedokážeme jejich hospodářskou, ekonomickou politiku jakkoliv ovlivnit. Jo, nemáme žádný hlas, hlas jak to ovlivnit. Jo, jako nemáme, jo, takže to je obrovský negativum, proto je nutný se nechat českou korunou, aby jsme měli vliv, aspoň nějaký vliv na to, jako jakým způsobem bude naše hospodářství fungovat. Takže já jsem řekl asi ten jeden důvod, který myslím, že je každému řetelný a je jich teda víc samozřejmě. Tak já bych jenom k tomu dodal pro paní ano. Alenu. kolik českých tělníků jezdí na Slovensko, když se tam mají líp? Já nevím, že by tam jezdili. Ale vím o tom, že několik stovek nebo desítek tisíc, které 100 je to je do tisíce lidí ze Slovenska pravidelně ano. pracují v České republice. Ano, pracují, studují, já nevím, kolik to je, 300 tisíc? My Asi 300 důle, tisíc slováků tady. Důle, důle. Ano. Protože se tady máme líp. A druhý, o druhém, proč Babiš zatím váhá, podívejte se, když nastoupil do prvního volebního období Miloš Zeman, tak prohlásil, že on je pro euro. Za tu dobu změnil názor a není to tak dlouhé, to tři čtvrtě roku, co prohlásil, že Česká republika by mohla uvažovat o euru až tehdy, když z eurozóny vypadne Řecko. Právě kvůli tomu, že tam v rámci té, toho eurovalu Slováci měli dát na naše koruny přepoštu asi 3,5 miliardy korun na pomoc Řecku. Takže Zeman, prezident Zeman od toho od té snahy ustoupil. No a samozřejmě Babiš dělá to, co chce Zeman většinou, protože to je vzájemné, no tak zatím váhá a nechal no, si otevřený ty vrátka. Je to ale problém, že váhá a nechal se otevřený vrátka. Známe Andrej Babiše, že on se přikloní tam, kde je to pro něj zrovna v chvíli tak. Takže je to nebezpečný samozřejmě. No a, no, no, a samozřejmě jako bez sporu tím druhým negativem, ale to už jenom teda jednou dvěma větama je, že v případě těch chudších zemí, eurozóny, to znamená tam, kde je levněji, třeba základní potraviny jsou levné, třeba kde rohlík stojí, já nevím, 3 koruny, tak samozřejmě dojde okamžik ke zražení. Tak. Ano, jo, to ano. je okamžitě přijetí eura, znamená zražení. V každém státě, který přijde v Evropě, v euro, se zdražilo pro občana. V každém. Ano. A problém je, že ty platy ale přepočtu zůstávají stejné. Ano. To, takže to znamená okamžitě okamžit zražení. Schudnutí. Jo, a znamená to reální schudnutí. Ano. Vlastně těch, těch středně příjmových a nízkopříjmových obyvatel. Ano. Jo, tomu boháčovi to vadit nebude. Protože boháč, majitel, ex, majitel fabriky, která exportuje No ten si bude v noutrůce, řekne. Hele, já chci euro, proto taky říkají, ty boháči to říkají. No, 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 já chci euro, protože exportu do Německa, tak aspoň to nemusíme přepočítávat. No ale tomu středně příjmu, tý drtiv většině českých občanů, že, že drtivá většina nejsou boháči, no tak tak, tak těm se zraží a, no, no, je, a je to špatně, že jo. No, takže tohle to vůbec neposlouchejme nějaký tyhle ty řeči, těchto majitelů fabrik, protože jako to, že budou moci exportovat bez určitého výkyvu kurzu, zdaleka nevyváží to, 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 zdražení a ty, a ty nevýhody pro obyčejného pracujícího člověka. Tak zajímavá otázka. Dobrý den, děkuji za výborný pořad. Kdyby SPD vyhrála volby a nemusela se s nikým dohadovat, jak by regulovala nebo neregulovala hazard? A co hazard na internetu? vše zakázat, povolit nebo něco mezi tím? Děkuji za odpověď, tá se Lucie. Děkuji a dám vám úplně jasnou odpověď, ať si některý budete souhlasit, a nebo některý ano, někteří ne. Já jsem pro úplný zákaz výherních hracích automatů a jejich internetových obdob. Pro úplný zákaz. Mně vůbec nevadí, když někdo hraje poker někde, když někdo si hraje nějaké tyhle ty hry hry, jo, a takovýhle, to nikomu nevadí. Ale, no mluvím, ale mluvím o výherních hracích no, automatech a jejich internetových obdob. Protože je to problém. jo, A i odborníci, například pan doktor Nešpor a další, odborníci se shodují v tom, že to je nemoc. Jo? A teďka ten internet se skutečně stal taky problémem, protože oni tam projedou si, ty, si třeba ti, ti nepřizpůsobiví spoluobčané, kteří jsou na dávkách, projedou si, tam, projedou si tam kreditní kartu, U, tam to utratíte ještě během vteřiny, že jo, jako jo, projedete si to, ten internetový, to je to taky je, vlastně, je to v úvozovkách výherní hrací automat. A problém je totiž ten, a teďka se omlouvám, já si to nepamatuju úplně z hlavy, protože my jsme předložili zákon totiž na úplný zákaz výherní hrací automatů a jejich interaktivní obdob. Znova říkám, netýká se to třeba pokru, netýká se to, myslím, si jde, kde někdo zahrát karty, někam to, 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 to ne. Tam se na ty výherní hrací automaty, kde během chvilky prostě úplně, úplně bezmyšlenkovitě ty lidi nahází prostě, uh, so, prostě vejplatu, sociální dávky. Uhum. A uh, o co ne? Protože já teďka si nepamatuju, že jak jsem trošku, jsem nebyl připravený na ten dotaz, tak teďka musím lovit paměti. Jsou tady analýzy, že jenom léčba sociální dávky a podpora těm rodinám, kde ten otec nebo takhle prostě utratí ty peníze za hazard a ta výplata, že stojí český stát, teď jsem to zapomněl, tuším 6 miliard korun, 6 nebo 12 miliard ročně to stojí. Na to jsou normální analýzy. To znamená, že Uh, teďka mi nechybí, za slovo, protože já to teďka bohužel to z toho hlavy nepamatuju. Jo, ale v každém případě to znamená, to si pamatuju na tu důvodovou zprávu uh, k tomu zákonu, že český stát, že není pravda ten argument lidí, kteří říkají, je to věc každýho, jestli hraje automaty nebo ne, proč jim do toho, pane Okamuro, mluvíte. Je to svoboda. No, svoboda je to do té míry, dokud bychom jim nevypláceli sociální dávky. To asi každý dělá, co chce, jako do té do chvíle. Ale jelikož, Potom, potom ty lidi, protože Český stát je prostě nenechá, nenechá na ulici a i kdyby nechal toho hazardního hráče na ulici, tak on má rodinu, manželku a děcka. Takže ty finálně musí jim tasovat dávky, že jo, aby neskončili na té ulici. Tak vlastně my za to platíme, za tu neukázněnost, my všichni. I já za to platím, my vy za to platíte, přestože nemáte třeba v rodině žádný hazardního hráče. A já říkám, proč mám doplácet na někoho, kdo není prostě ukázěný a nahází to do automatu. Já bych třeba radši ty, radši ty peníze dal na zvýšení invalidních a storobních důchodů. Nezlobte se na mě. A proč prostě, jenom protože, protože někdo se neumí ovládat a nahází všechno pořád do automatů, tak já nevím, proč my na to máme všichni doplácet. Proto já říkám, a je to prokazatelně kvantifikovaný, že český stát přichází dráž. Dráž stojí ten problém nás jako, nás jako daňový poplatní. To, když jsou ty výherní hrací automaty a internetu období povolený, než když se to zakáže. Jo, a to prostě, já to, teď mám, i teď máme krizi, znova podle mě je to tématem. Měli bychom prostě zrušit tyhle ty prostě zbytný výdaje, který prostě slušným lidem nikdy nic hmm. nepřináší. Proto já říkám, helejte, zrušme, prostě zakažme výherní hrací automaty jejich internetu období, stát jim ušetří několik miliard, ušetří, že ty lidi prostě nebudou hrát, jako jo. A, a ty peníze, které ušetříme, tak přesuňme je k potřebným lidem. To je přeci správná metoda, jako jo. A znova říkám, ať si každý dělá, co chce, ale nesmí na to doplácet přeci společnost, která lidé, kteří s tím nemají nic společného. Jako v případě hazardu například, to přeci je nesmysl. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Šarko z Polabí. Zdravím vás, pane Kapala, a zdravím pana Okamuru. A chtěla bych se jenom rychle zeptat na pana Okamury a i vás, pane Kapala, jestli náhodou netušíte, jaká je taková ta vize ohledně toho zákona o tom očkování. Když se třeba skutečně člověk nechce nechat očkovat, jestli by tady eventuálně mohlo hrozit i třeba vyhazov z práce. Já jsem kantorka a očkovat se rozhodně nechám, ale pochopitelně mě není ho stejné, co bude, protože práci potřebuje všichni, ale e, zajímáme se právě z toho důvodu. Tak děkuji za odpověď, mějte se krásně. Ty taky. Tak, já ještě jednou větou dodám ještě k tomu, k tomu minulému. Uh, mně třeba, uh, třeba ještě jeden argument byl ten odpůrců to co říkám proč si omezovat uh, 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 že lidi nesmí hrát uh, na internetu, utrácet uh, proč pro, hazard uh, a to, no tak uh, problém je a, a, a proč je to. já jsem říkal, no počkejte ale teď na internetu taky není všechno povolený co třeba dětská pornografie no tak je to povolený nebo to není povolený, no prostě se společnost si uvědomila, že je to společensky škodlivá věc tak se to na internetu zakázalo. Já jsem pro svobodu, ale přeci nebudu podporovat dětskou pornografii. Že to přece to není argument, nebo se řekne svoboda, no tak hospody můžou nalívat pětiletým dětem? Kde to jsme? že společnost si uvědomila u některých závažných jevů, že. A to není přeci cenzura, ale tohle, to je něco jiného. Já jsem proti cenzuře na internetu, to je jasný, ale to je jiný téma. Ale no tak, jestli někdo říká, uh, že se teda máme teda, teda, úplně se na to vykašlat a, a nemají se vyhodnocovat uh, jevy, na který jsou prostě doplácí celá společnost, no tak to by pak znamenalo, že podpo, pod, podpoříme uh, prodej cigaret pětiletým dětem, prodej alkohol pětiletým dětem, dětskou pornografii, to je přeci nesmysl. To je přeci nesmysl. Jsou určitý jevy, které se dlouhodobě vyhodnotí jako třeba lichva. Ve většině zemí Evropské unie jsou zastropovaný úroky u spotřebitelských úvěrů. Já ten zákon prosazuju sedm let už ve a blokují mi to. Protože všechny dosavadní vlády, co tam sohnutí, ano, ČSSD, KSČM a z KDU ČSL ještě minule, jsou na straně lichvářů. A je to jeden z důvodů, proč lidi padají do dluhových pastí a do exekucí. I Slováci to mají už zastropovaný. Toto tam máte RPSN zastropovaný, tuším, na 12%, těch asi teď si to z hlavy nepamatuju. To znamená, ty lichváři všichni tam museli skončit. Jo, a samozřejmě, když máte zastropovaný maximální úrok, který vám může dát ten, kdo peníze, a ten úrok je pořád rozumný, tak samozřejmě je mnohem nižší pravděpodobnost, že spadnete dluhových pastí, než když vám dají úrok 70%, že jo? jo? takže, a zase by někdo řekl, proč to řešíte lifu? No to je stejný jako s těma výrnými automatama, protože už za stovky let se vyhodnotilo, že lichva je škodlivé jev a prostě, že ty lidi si chtějí půjčovat, no a pak tomu, když spadnou dluhý pasti, tak to finálně stejně, stejně sanuje ten stát zdaní všech. Proto se je to potřeba tomu předejít tak, že se tomu dají rozumný parametry, tak, aby na to, aby na to nedoplácela ten, ta, ta většina, většina nezúčastnění společnosti. A třeba je to jedno z řešení mimochodem toho, aby lidé nepadli do dlouhých pastí zastrpovat úroky. Ale zpátky k tomu dotazu očkování. No, tak to je teda problém, vám řeknu. A já vám musím říct, že je to fakt problém, protože, jak víte, tak před měsícem a půl asi se hlasovalo ve sněmovně, byl ten zákon o tom očkování. Tam byl speciální zákon, který se jmenoval zákon na očkování, proti COVID, zákon na na COVID-19 se to jmenoval. Vláda to tam protlačila za podpory jiných stran, taky KSČM, ČSSD a tohleto a hnutí ano. A my jsme, jenom připomenu, my jsme připravili pozměňovací návrh, připravilo ho naše poslankyně SPD Karla Maříková a my jsme tam dali do toho, že nesmí být omezená práva a svobody těch, kteří se odmítnou očkovat. Protože hnutí SPD prosazuje dobrovolné očkování a, a dobrovolné dobrovolné testování. A jenom připomenu, že tento náš pozměňující návrh, kterým se hlasoval, neprošel o jeden hlas. Protože najednou se jeden jedin, jediný poslanec Pirátu, jmenuje se Lukáš Černohorský, tak najednou se nepochopitelně přidal na stranu ČSSD, Hnutí Ano a TOP 09 ještě s nima mimochodem hlasovala mimo vládu ještě, jo. A, a tento jeden jediný hlas toho Piráta, zajímavý je, že těsně před hlasováním šel do klubu Pirátů Jaroslav Faltínek za Hnutí Ano, jako, a nevím, proč tam šel, to já nevím, já nechci nikoho jako podeřívat, ale tak, tak, prostě ten Pirát najednou hlasoval jinak, i Piráti všichni kromě to jedno hlasovali pro náš návrh, a ten jeden já a on přesně věděl, že ten jeden hlas rozhodne, oni to měli spočítaný. Protože my, my, hlasujeme ve sněmovně už několik měsíců v polovičním formátu, protože kvůli vládním opatřením se ve sněmovně většinově se rozhodli, že u nás bude jenom půlka vždycky ve sněmovně, aby byly dodržený třeba rozestupy a takhle. Jo. Takže hlasuje, je nás tam sto jenom. Jo. A Mimochodem to je dobře, že to tady říkám, protože jsem tady za, jsem za, zaslechl nějaký antikampaně proti SPD. Proč tam prej nejsme všichni? No, já už nevím, kolikrát, se, kolikrát to mám opakovat. Už jsem ale říkal, to ale to jsou tady... lidi, to mi, o který to můžeš říkat. Ale hlavně oni to a, ví, ví, oni to šíří s Ale totiž, furt to říkají jo, To jsou no, naši no, nepřátelé, to no, jako no. to nejsou naši přátelé a podpůrci. Jsou nepřátelé, který ví, že sněmovna už půl roku hlasuje v polovičním složení a pořád je SPD, že tam prej půlka poslanců SPD není. Tak já už nevím, co na to mám říct. Ale neřekne ani slovo. No jasně, jasně, to je jenom účelově. Je ale chtěl jsem říct, že takže nám to je o jeden hlas. Kdy najednou jeden poslanec Pirát, mě to přesně spočítal, že nás tam byl jenom půlka, že ty počty byly složitý, a že jeden přesně převážil. A nám to neprošlo. A Karla Maříková se tam ptala i na mikrofon opakovaně pana ministra Blatného, jako jestli to bude podmíněný to očkování, jestli budou omezovat svobody. On tomu mlčel celou dobu. Andrej Babiš taky tam seděl a mlčel. Že oni moc dobře věděli, že mají nakázaný, respektive že budou prosazovat i v, sou, i v souladu s Evropskou uní, že chtějí vlastně diskriminovat ty, kteří se nenechají očkovat. Je to prostě strašná situace. A dochází na naše slova, takže postupně se vám metodou oni teďka přituhují. A říkají tomu bonusy pro očkované. No, ale problém je. A je to sankce pro neočkované. A my jsme zásadně proti. My jsme zásadně proti. Proč je ta vakcína? je, je narychlo vyvinutá. Normál, běžné vakcíny se, se, se testují roky, jejich vedlejší účinky. Sami i odborníci vám řeknou, že neví, jaký to má vedlejší účinky, protože je to narychlo a nestačili to otestovat. A já prostě, my v SPD říkáme dobrovolně. A zároveň říkáme, že kdo se chce nechat dobrovolně očkovat, tak ať mu stát zajistí výběr vakcíny, a aby se mohl rychle očkovat, aby se mohl bezpečně očkovat. Pro ty, kdo se chtějí dobrovolně očkovat. Jo? My, my, trváme na té dobrovolnosti, bojujeme za to. A taky už jsem zaznamenal proti nám, i proti mě pomluvní články na mě, e, prostě na těch sluníčkářských různých serverech na tom mainstreamu. E Okamura tady je proti Okamura. Já nejsem proti, já říkám dobrovolně. Že jo, ať se každý rozhodne, sám říkám. My nikomu bránit nebudeme, ale já, my bojujeme za tu svobodu té volby. A za to, aby nikdo nebyl diskriminovaný. Jako jo. A pak, když někdo chce, tak ať to má bezpečně, rychle. S tím je taky problém, že jo? vláda má problémy a selhala no. v tom letom, protože kvůli tomu, že jsme v Evropské unii, tak vlastně nejsou ty vakcíny. Protože země, co nejsou v Evropské unii, například Izrael nebo Británie, mají vakcín dost a už dávno proočkovali, že jo? Izrael má 9 milionů obyvatel, podobně jako my, a má proočkováno přes milion lidí a e, Evropská unie selhala, že jo? jo protože zase budem, okay. budeme to objednávat centrálně prej. No jsme to toho objednali s, s, sami pro ty, kteří chtějí dobrovolně, no tak už to mají, že jo? jo jako to, to prostě. To je šílený, jako jo. jo jenom protože hlavně centra znova to selhává, znova to není možný. Jo, jako, takže, takže mimochodem zajímavý je, že už dostala trpělivost některým německým poslancům v Německu a vyzvali přeci Angelu Merklovou e, a zároveň Uršulu von der jo, která je shodou vlastně taky němká kamarádka Angely Merklový přeci, že jo, kolegyně. Ať, ať jim ukážou ty smlouvy, za jaký podmínek Uršula de Ford, jenomá jménem Evropské komise na smlouvu vakcíny. Oni jim to nechtějí ukázat. Hmm. Oni jim to nechtějí ukázat. No, protože je to tak, jak upozorňoval náš europoslanec Ivan David už před měsícem a půl, že jsou to netransparentní nákupy. Proto oni to nechtějí ukázat. Hmm. Jo, jako tam se na tom někdo asi pěkně napakoval, koukal. No, no, jako, Jo, takže my jsme v podstatě, ne, že nám Evropská unie pomáhá, nejenom, že nám škodí, my jsme úplně rukojmí cizích cizí zájmu a cizího biznesu. A Andrej Babiš to mlčí. já už jsem vyzval před měsícem vládu Andrej Babiše, ať nehledě na to, co říká Evropská unie, a ty vakcína nakoupí jinde, pro ty, kteří se chtějí dobrovolně očkovat. Já se očkovat třeba nechci nechat za sebe, jo? jo já, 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 jako necítím potřebu, protože já nevím, proč bych měl se, se nechat očkovat jako na, uh, proti koronaviru, já tu potřebu necítím, ale je to svobodná volba každýho, kdo se chce očkovat, se očkuje. Kdo se chce očkovat, tak mu to stát umožní rychle, bezpečně a chceme ten výběr té vakcíny, ale kdo se očkovat nechce, nemůžeme ho nutit. Takže já, paní posluchače, musím odpovědět tak, že nevím, jak to ta vláda, že tyto oni nám to neříkají ani nám, nám, kteří jsme v opozici, tají nám to. My se to dovídáme vždycky, až na naše opakované dotazy se dovídáme, vždycky nám pustí jednu větu. Jo, a je to, opravdu, je to opravdu otřesná situace, je tam totálně transparentnost. A m, budeme, samozřejmě slibuju, že budeme vyvíjet dál ten tlak na to, aby nebyly omezovány uh, svobody lidí, kteří nechtějí nechat uh, očkovat, a budeme trvat na té dobrovolnosti. My nesouhlasíme ani s těma očkovacíma pasama různýma a tak dále, protože. Prostě to není vakcína na tetanus, tohle, nebo na žloutenku, která se desítky let vyvíjela, a všichni víme, mm. e, tam jsou už dáno proskoumaný případné vedlejší účinky, dávno, dávno se ví, kdo by to mohl dostat, kdo to, u kdo, kdo, koho je to bezpečný, u koho ne. Tohle je fakt narychlo spíchnutý a já prostě nemůžu jako odpovědný politik vyzývat lidi k tomu, aby se očkovali tou vakcínou. Tady na mě jsem i útoky už jsem proti mě zaznamenal na tohleto téma a já prostě, prostě to takhle nejde dělat. Přeci jako já přeci nemůžu říct, očkujte se. Jako když prostě ani ty výrobci sami nechtějí mít uh, garanci za ty vedlejší ano. účinky. Proto musela ministerstvo zdravotnictví říct před, před měsícem, když někdo bude mít vedlejší účinky, tak my budeme níst garanci jako Česká republika. Ano. Protože výrobci řekli, že, že to ano. nemůžou za to níst. Logicky, jak můžou, uh, když, to, ne, jo, když neměli často ani otestovat. Takže jinak prostě... pro paní Šárku, no. já jsem se dočetl, že kromě, <coughs> Pardon, kromě vakcíny Pfizer, a Moderny firmy Pfizer, BioNTech a Moderna, které jsou obě dvě ty vakcíny s tím nosičem mRNA, tedy oblivňujících lidský genom, tak jsem se dočetl, že vláda bude objednávat i vakcínu od firmy AstraZeneca. A protože AstraZeneca už teď spolupracuje s ruským sputnikem V který je neškodný, je úplně na jiné bázi, tak bych paní Šárce radil při tlacích od toho ředitele, že si počkáte, až bude u nás ta dostatek té vakcíny od AstraZeneca. No tak hlavně, já znova říkám, jo my prostě bojujeme proti tomu, tomu nátlaku, to je přes šílení. Přeci yeah. lidi, kteří si nechtějí nechat něco píchnout, tak jak je může vláda a další prostě nutit dokola pod Prahově si něco nechat píchnout, jo. Mimochodem, i maďarský vládě už došla trpělivost, že jo, protože yeah. už taky prostě ani pro ty, co se chtějí nechat očkovat. Tak protože jim to není umožněno kvůli tomu, že jsou v Evropské unii, tak už jim znova, došla, už po druhým došla trpělivost hmm, Orbánovi a už si chtějí prostě znova říkali, že si chtějí objednávat tu ruskou ten smutník, protože Evropská unie to neumožňuje ne, svým ne, členům. Ne. Jako, protože oni to udělali fikaně víte. Ono totiž, tehle ta vakcína, tyhle ty vakcíny na COVID, uh, tyhle ty vakcíny na COVID, běžně to je tak, že jakýkoliv lék nebo přípravek. Vlastně musí podlehnu, musí probíhat certifikace státního úřadu pro kontrolu léčiv. Takový úřad je v každé zemi. Ale u této vakcíny na COVID Evropská unie si prosadila, že to vůbec neprobíhá tím odsouhlasením národních výmka. úřadů, je tam výjimka a je to pouze souhlasem e, v rámci Evropské Vždy. unie. To znamená, my vůbec nemáme vliv na to, za cizinci, o kterých který mluví cizíme jazyka, my vůbec o nich nevíme. My tam máme jak jednoho jedno zástupce, o kterým ani nikdo pořádně neví. Máme, my tam máme jedno, tam máme za nějak, nějaký, nějakého Čecha, nějaký ty jednoho z, no desítek. Tak, tak prostě rozhoduje o tom, co my si tady musí, musíme povinně píchat, nebo ne hmm. povinně, ale musíme píchat, nebo ne. A hlavně nemáme jinou alternativu. No to je přeci otřesný úplně. To je úplně otřesný. No a samozřejmě teď je nervozita i mezi těmi, kteří prosazovali očkování, protože slibovali a nejsou schopní zajistit. Takže se přesně se ukazuje, jako ty problémy. Jo? To se... Ale ono, tady je nebezpečí právě kvůli té Pfizer a Moderna, no. protože třeba ta vakcína Pfizer byla původně vyvinutá, původně, to jsem se dočetl, jako podpůrná léčba onkologických onemocnění na, na e, zrušení imunity, aby tam působily ty další onkologické léčby. Například Pfizerem se odmítli e, nechat očkovat ameriští zdravotníci, sestry i doktoři. Odmítli. A oni nám to sem spou. No, jasně jak je. Moderna, teda vakcína od firmy Moderna, tak od Pfizeru je v podstatě nebezpečná, nevyzkoušená a už jsou tady nějaké úmrtí dokonce, kolapsy a tak dále. Zkrátka, když už očkovat, počkat si, až sem přijde ta AstraZeneca, která je na bázi ruského sputniku V. Asi tak. Tak, uh, tak by v každém případě jsme pro tu dobrovolnost, budeme to no, prosazovat, ano. no a držím, Opravdu palce i paní posluchači, protože je to úplně nepřijaté. No, kdyby vám někdo vyhrožoval ještě nějak víc, nějaký ředitel školy, tak mi kdyžtak napište na můj mail o okamurat. A nebo paní, se, paní proto... Šárka zavolá mě a já ti no, to potom no, jasně popřevo, no, protože my to řešíme nějak citlivě, že třeba přes ministra školství, jenom na to, jako já tu flagovi hmm. řeknu jenom mezi řečí, že, že tady prostě je problém, abyste neměla obavu o svoje pracovní místo tak že tady je problém prostě malý v té škole, že to, mu to říkám anonymně, nebo ne malej, ale že mu to řeknu anonymně, jenom tam dá prostě třeba dotaz, že jestli Děkujeme. tam náhodou neprobíhá nějaký nesystémový nátlak, Děkujeme. že to přeci není možný a, a tak dále, jo. takže můžu rád tomu udělat i nějaký, nějaký kroky. Tak. Máme 21.31. To mi ho musí odejet, takže Tomio, děkuji, že jsi si nás udělal čas. Škoda, že musíš do té televize, ale ta televize to je něco jiného než svobodné rádi. No to, to není jinom. pravda. Jako já, já, Myslím počtem diváků a počtem a, posluchačů. Tak já to ani až tak jako nehodnotím, uh, protože já mám svobodný rádio i posluchače svobodný rádia strašně rád a už se těším na příště, ale já právě musím být, takže kdo, kdo máte doma, kdo, kdo sleduje televizi, tak 22.30 za hodinu se uvidíme na kanálu ČT24, dělá, jaké kompenzacím, k finančním kompenzacím aktuálním, co, co zase vláda dneska představila. Takže já potřebuji jenom na ten přejezd, abych to stihl, protože tady studio svobodného rádia je tady ukladná, já musím na kavčí hory, takže je to jenom technická ale zatěším se s váma a děkuji hlavně posluchačům, že s náma vydrželi, protože se slyšíme poprvé v letošním roce, tak bych vám rád všem popřál co nejlepší, všechno co nejlepší v letošním roce, ať se vám daří a těším se s vámi znova tady na, na setkání naslyšenou a přeju taky všechno nejlepší v letošním roce v svobodnému rádiu. Tak my ti přejeme samozřejmě i celé SPD, to tež. A jinak napiš mi tam potom dole, já musím předávat vysílání, tak napiš mi, že už pospícháš, jenom kdy se, kdyby si měl čas příští týden, abych já to dal, teda příští měsíc, abych já to dal do, prožad, určitě, do programu, určitě. já musím předávat. Kdybychom se neviděli, to mi jo, tak hodně zdravíčka do nového roku. No i na ve čtvrtek se má hlasovat o prodloužení nouzového stavu. Tak ano, to no, už jsme se k tomu no, tématu to nedostali. To no, SPD bude, my jsme jedinou stranou, která třikrát už hlasovala proti, proti, proti prodloužení nouzového stavu a budeme hlasovat i teď proti, protože my opakovaně říkáme, že by vláda měla provést novelu zákona o ochraně veřejného zdraví. Máme to přesně připravenou, tu novelu vláda to nechce. A na základě novely zákona o veřejném zdraví lze cílit opatření na ohrožené skupiny. My říkáme, těch 17 ohrožených, ať tam vláda zacílí na tu ochranu, neudělalo to, neudělalo to ani po těch deseti měsících. Těch zbylých, nebo tu většinu 83 nechme žít a pracovat při základních opatřeních protože když nebudou peníze v ekonomice, když ekonomika nebude fungovat, tak nebudou už během blízké doby peníze ani na zdravotnictví a sociální mm. služby. Na to bych rád upozornil, to je potřeba si zdůraznit, že ani na to zdravotnictví už nebudou, nebudou peníze, prvnit. což je strašně důležitý moment. Na tož na kompenzace. No, na tož na kompenzace, pochopitelně. A, takže a na základě té novely zákona o zdraví lze ta opatření cílit i bez vyhlašování nouzového stavu. Chci zdůraznit. My už to vládě říkáme od jara, vláda tvrdošíně chce vyhlašovat nouzový stav, protože může dělat zakázky bez výběrového tak, řízení. Kvůli tomu to je. No jasně, to je ta pointa, že jo, zvláště, že tam ČSSD. Hmm. A, a, samozřejmě, že to je ten důvod, takže my, ne, my, nemáme důvod, že chceme anarchii. Jo, my naopak říkáme, ochrana ohrožených skupin. Uh, ty, ty, jsou jasně definovaný za těch 10 měsíců. A, uh, ale my říkáme, že nabízíme jiné řešení situace, jiné řešení než vláda, ne anarchie. Jo, jako, a, uh, to znamená, říkáme to, aby, uh, aby to fungovalo, aby, prostě, uh, aby, to, aby, jsme mohli fungovat dál jako republika při, při, prostě fungujícím zdravotnictví, při péči ohrožené skupiny, při tom, aby lidi mohli aspoň uh, prostě v rámci možností žít a pracovat. Tak a to už je poslední Děkuju. slovo, protože musíš utíkat. Ano. Tak vážení přátelé, Tomi Okamura se s váma loučí. A utíká do té české televize. V 22.30 se můžete ano. podívat na jeho živý vystoupení na 24. No a já se s váma taky loučím ze studia beta, pustíme si nějakou písničku a potom předám vysílání dalším studium. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc.